Přijde takhle chlápek do baru a objedná si dva velký ruby a k tomu jednoho prázdného panáka. No a takhle přijde na ten bar, takhle vezme ty dva rumy, sleje to a je to v tom jednom panáku přesně na rysku. Číšník mu říká: koukám, že pán je kouzelník, co? Ne, pán je Česká obchodní inspekce.